Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videjka. Nacházíme se u Břemenského kláštera, kde jsem byl před chvíli nafotit pár fotek a pak z toho udělám fotokoláž. Bohužel jsem to urychlil, protože na tom u Břemenského kláštera je svatba, takže jsem to vzal rychle. Tam se nedal ani hnout a je příliš vedro nachozený. Takže před chvíli jsem přijel z Kauflandu, kde jsem si dal kávu za 15 korun. A krásně jsem se prošel v chládku. Máme krásný slunečný den. Teplota kolem asi 30 stupňů. Já v zastávce tady v bunce, protože je tam vedro. Ani 12. června odjíždím do Brna, takže jsem 12. června odjíždím do Brna, tak se můžete těšit na další videjka. Zašalím a natočíme se nějaký krátký videjko, jestli bude čas. Natočím i pokoj, jak to tam vypadá v tom pokoji, na koleji. Tam budu ještě s kámošem. Takže prima. Takže si máte na co těšit. A myslím, že bude dostatek videí. No nic, takže toto je krátký videjko, kde jsem dneska byl. A uvidíme se u dalšího videjka. A těšte se na fotky. Fotokoláž dneska večer. Tam hodím pod názvem Břemenský klášter 2019. Čau lidi, těším se u vašeho dalšího videa. Čau.